Tak, krásný večer, ještě jednou. My se tady scházíme, my jsme se měli setkat v listopadu, za to se moc omlouvám, že jsem to musel přesunout, že jsem jel na zahájení výstavy Josefa Koudelky do Lozán, ale přesunuli jsme to na velice trefný čas, kdy v minulý týden nebo nedávno oslavil Josef Koudelka své téměř kulaté 85. narozeniny. Takže vlastně můžeme si říct, že ta přednáška je k jeho narozeninám. A já bych tu přednášku chtěl zaměřit na téma, o kterém si myslím, že v českém prostředí vlastně nejméně známe. My máme Josefa Koudelku tak tradičně spojené se soubory, jako jsou Cigáni, jako je Invaze 68 nebo Exily, to je takové to jádro. A poněkud stranou zůstalo jeho tvorba posledních 35 let, kdy se většinou věnoval krajinářské fotografii. A sleduji to u studentů, u kamarádů, u známých, ale nebudu to svádět na ně, měl jsem to v sobě i já, když mě Josef Koudelka v roce 2017 oslovil, nebo 16 oslovil, zda bych do té knihy Návraty napsal text, tak jsem se těšil, že budu psát třeba o exilech a byl jsem hodně zklamaný, že na mě zbyly panoramata, že mi to přidělil. A hodně jsem váhal, jestli dokážu něco o panoramatech napsat, ale potom zpětně jsem byl velice rád. Ono to tak někdy je dobré, když vás někdo vykulejí z té čistě komfortní zóny a musíte dělat, nastudovat si něco, čemu jste se do té doby moc nevěnovali. A myslím, že právě ty panoramata, jednak tím, že tam patří i ten černý trojúhelník, který fotografoval na našem území, ale tím, že se velice úzce to téma dotýká vnímání životního prostředí, že se to dotýká vlastně i tak jako dystopicky zániku civilizací, tak tím vším je to pro dnešní společnost, tyto soubory z posledních 30 let jsou velice aktuální. Tak to je Josef Koudelka, všichni asi znáte. To je naše taková společná fotografie z oslavy narozenin, které byly minulý týden. A já v této přednášce budu vycházet právě z textu, který jsem psal před pár lety pro tady tuto knihu Návraty, kterou vydalo Uměleckopromyslové muzeum, a Josef opakovaně v různých rozhovorech zdůrazňuje, že to je ta nejlepší kniha, která se mu povedla. Tak já jsem rád, že to je zrovna kniha, která vyšla u nás a která se hodně vztahuje k českému kontextu. Josef Koudelka, když se začal v druhé polovině 50. let věnovat fotografii, tak to byla doba, kdy se ta společnost po takových tvrdých letech zhora prosazovaného socialistického realismu a takového jako kdyby dogmatismu, schematismu ve fotografii a v tehdejším umění vracela zpátky k moderně, k meziválečnému umění a fotografii a spíše jako kdyby sledovala ty měkké formy moderny. A v té době Josef Koudelka jako student na vysoké škole tady v Praze začíná fotografovat a co je pro mě zajímavé, tak pracuje na nějaký střední nebo větší formát a učí se komponovat, učí se fotografovat tím, že zkouší z těch snímků vytvářet různé výřezy. Fotografové jsou často předem tlačení dodržovat ten formát konfekčně vyráběných přístrojů nebo materiálů. Takže v případě kinofilmu poměr stran 2:3, v případě nějakého středního formátu je to 1:4, nebo je to poměr stran 3:4, 4:5 a tak dále.
A Josef Koudelka hned na začátku se snažil vytvořit především obraz a tím pádem hledat tu jeho definitivní nejlepší podobu. A má vlastně řadu sešitů, kde zkoušel ty nejrůznější formáty a mimo jiné se tam velice často objevuje panoramatický formát. Já tím chci vytvořit vlastně takový můstek, takový konstrukt, abych dokázal, že ten Josef Koudelka, i když to tak nejde na první pohled vidět, tak ty krajiny fotografoval vždycky a vždycky tíhl k panoramatickému formátu. Tím chci odůvodnit, že ten můj text, který jsem bral, že je okrajový, tak je vlastně zásadní. Tady to je jedna z jeho prvních fotografií ze Slovenska z roku 56, která jako kdyby předjímá ty jeho panoramatické fotografie, které dělal potom v těch 80. 90. letech nebo až do současnosti. Už když se podíváme, tak pracuje s několika prostorovými plány, nekomponuje na střed, ale je to velice pečlivě hledaná kompozice. A co je pro Josefa Koudelku typické, on nějakým způsobem celoživotně zanevřel na optickou neostrost. Ona se mu trošičku občas objevuje v divadle nebo v cikánech, ale v podstatě mnohokrát, aspoň podle toho, jak jsem četl ty deníky, vedl spor s Henri Cartierem Bressonem, mnohokrát se pohádali, protože tradičně se říká, že, a samozřejmě je to spíš mýtus než pravda, že Cartier-Bresson propagoval 50 objektiv, vidění podobné lidskému oku a vlastně takový ten základní princip fotografie, že se ostří na hlavní motiv a popředí a pozadí je neostré. Josef Koudelka je ochoten jít do extrémních clon, je ochotný držet ten panoramatický fotoaparát na nějaký čtvrtině nebo osmině sekundy, jenom a klidně riskovat jemnou pohybovou neostrost, nějaké chvění toho obrazu, ale chvění v celé ploše, jenom aby tam neměl neostré popředí. Tak tady to je taky fotografie, která je víceméně ostrá ve všech plánech. Tak to jsou ty panoramatické fotografie z let 58-59. A co je ještě zajímavé, tak nevznikaly panoramatickým přístrojem, nevznikaly tak, že byste měli přední objektiv, který se v okamžiku expozice pohybuje z jedné strany na druhou, ale vzniká to tím dodatečným výřezem. Tím pádem může komponovat velice svobodně a vidíte, že jsou to hodně takové jako svěží, netradiční kompozice. Toto je, myslím, hodně pozorhodná fotografie. Na to on potom naváže o v podstatě 30 let později. To, že si klade ten horizont buď úplně nahoru, dolů, nebo později ho ještě, že bude ze šikma. Tady toto je dvoustránka, když měl Josef Koudelka v roce 1961 svoji první výstavu, tak v československé fotografii vyšel krátký medailon nebo takové připomenutí té jeho výstavy, jeho tvorby. A jak vidíte, objevily se tam dvě panoramatické fotografie a pak je tam ještě jedna fotografie, která má poněkud netradiční formát. A tady to je potom už další téměř panoramatická fotografie z začátku 60. let. A některé další krajiny z začátku 60. let. No a mimo jiné, když Josef Koudelka fotografoval v 60. letech cikány, tak se tam často, nebo občas se tam objeví krajina a často se tam objeví krajina jenom doplněná lidskou stafáží. Jako kdyby to byla ta klasická dušespytná krajinářská fotografie 19. století, kde ten člověk tam jenom dodává měřítko k té krajině a dává takový návod, jak tu krajinu vnímat, jestli to má být smutná krajina, radostná nebo něco podobného.
a ještě více a tomu krajinářskému vidění a tomu vidění jako kdyby panoramatickému hodně odpovídá to Koudelkovo používání širokouhlého objektivu. On si tehdy od Jiřího Jenička, kritika fotografie a fotografa, půjčoval objektiv, který si Jeníček omylem nechal poslat, koupil si ho z Německa, místo 35 objektivu si pořídil 25. A tento omyl byl pro Josefa Koudelku, pro tu tvorbu, jak ji známe, zcela zásadní, že bez toho by některé fotky divadla nevznikly a rozhodně vlastně by nevznikl vůbec soubor Cikáni, protože Koudelka často fotografoval hodně v interiérech, kde byl malý odstup, kde byly malé místnosti. Takže by se tam vůbec nedostal. No a když potom Koudelka v 70. 80. letech fotografuje exily, tak tam jsem napočítal více než 20 krajinářských fotografií, kde se vůbec neobjevuje člověk. A i fotografie, kde se objevuje člověk, tak jsou spíše krajinou. Člověk je tam, jsou tam Koudelkovy boty, Koudelková ruka, nebo je tam nějaké zvíře, ale jinak je to vlastně krajina. Ale co je podstatné a co je vlastně jádro ke všem souborům Koudelkovým, které tady budu promítat, tak ať už fotografuje lidi nebo krajinu, vždycky ta krajina je o lidech. Bezprostředně o lidech. Že on má i takový bonmot z deníku, že někdy, když je potřeba nafotografovat něco o lidech, tak je lepší, když tam lidi nejsou. Že všechny ty fotografie se vlastně nejsou, nebo on fotografuje krajinu, ale nefotografuje přírodu nikdy. Fotografuje stopy člověka v té krajině, zásahy člověka do krajiny nebo destrukci té krajiny prostřednictvím člověka. Často si fotografuje místa, kde spal, nebo místa, kterými projížděl. A vždycky to je nějaký takový jako symbolické vyjádření o nějakém údělu člověka, existenci člověka v tom daném prostoru. Pro mě bylo zásadní, když jsem psal ten text o panoramatických fotografiích, abych si v jeho denících přečetl, zjistil, co si myslel, co si zapsal, když začal používat tu svoji panoramatickou kameru. A tam to byl takový jako zvláštní moment, kdy jsem ho požádal, jestli by mě ukázal ty deníky, protože se tam určitě něco zapsal a o mě odmít, že na to není čas, že se tomu není čas věnovat. A asi měsíc na to mě nabídl, jestli bych si ty deníky nechtěl pročíst a jestli bych nechtěl případně připravit jako k vydání, jako knížku. Takže já to v tom, tady tyto poznámky v tom svém textu nemám, ale zpětně jsem se k ním dostal. Tady to jsou vlastně první nejstarší poznámky, kdy si něco zapisuje o panoramatické kameře a o krajině. Josef Koudelka tehdy fotografoval pro takovou urbanistickou organizaci Datar ve Francii. Potom fotografoval Solák, fotografoval doly nebo ropná pole v Azerbajdžánu a fotografoval prostě řadu industriálních krajin, fotografoval vlastně i výstavbu toho Lamanšského průlivu, teda té železnice, toho tunelu pod Lamanšským průlivem. A na začátku 90. let začal fotografovat Mostecko. Tam je ještě zajímavé, že
když tady probíhala sametová revoluce, tak on v té době měl výstavu v Tokiu, v Muzeu moderního umění. A když přelétal z Tokia na Honolulu, tak si do deníku zapsal, že jestli to v tom Československu praskne, tak musí okamžitě nafotografovat těžký průmysl v Československu, protože když on přišel na západ na začátku 70. let, tak ten těžký průmysl strašně rychle z Evropy mizel, zanikal. A že jak to tady praskne, tak ten těžký průmysl tady padne a ty velké průmyslové podniky odejdou. A přesně to se stalo, že jo? Prostě všechny ty Liasky, Avie, ČKD, tak většina těch fabrik v Praze zanikla a dnes tam nejsou. Takže Josef Kodelka zkoušel fotografovat na Ostravsku, zkoušel fotografovat na Kladně, ale potom se soustředil na tu oblast toho podhůří Krušných hor a fotografoval vlastně na české, německé i polské straně, proto Černý trojúhelník. Ta oblast vlastně průmyslová pro všechny tři státy. Pro mě zajímavé, že ve stejné oblasti maloval v první polovině 19. století Kaspar David Friedrich. Ona to z větší části byla německojazyčná oblast Čech. A Kaspar David Friedrich tady zajížděl a maloval. A svým způsobem nás naučil vnímat a mít rád tady tuto krajinu, tento typ krajiny toho českého středohoří. Tak to jsou ty jeho obrazy z té oblasti. A potom na přelomu 40. 50. let tam začal na zámku v Peruci pobývat Emil Fila. A Vojtěch Lahoda napsal pěknou studii, takovou komparaci, kde srovnává takzvané jitrnice, ty panoramatické obrazy Emila Fily a jitrnice, jak tomu Josef Sudek říkal, u Josefa Sudka. Prostě fotografie tady s těmito perokresbami. A dodnes není jasné, zda to byl Josef Sudek, který si tam někde v těch Beskydech, v tom Friedlandu v hospodě koupil od hostinského ten panoramatický fotoaparát a díky tomu přesvědčil, těmi svými fotografiemi přesvědčil svého kamaráda Emila Filu, aby taky maloval panoramaticky. A nebo to bylo obráceně, že Sudek viděl Filovi panoramatické perokresby a chtěl takto taky začít fotografovat. Rozhodně pravidelně léta se spolu přátelili, pravidelně Sudek několikrát zajížděl do Peruce za Filou a jsou místa, přímo stejná místa, která Emil Fila zobrazoval a která fotografoval Sudek. Emil Fila měl tu velkou výhodu, že si mohl ten horizont klást kam chtěl a samozřejmě je pravidlo, že by se ten horizont neměli dávat do středu v té tradiční krajinářské fotografii. Za to Josef Sudek měl ten problém, že ta panoramatická Kodak kamera z roku 1894, tak měla ten pohyblivou přední standardu. Když jste zmáčkli spoušť, tak ten objektiv běžel z jedné strany na druhou a postupně vykresloval obraz. Pokud jste ten horizont dali nízko, tak vám vzniklo účko, pokud jste to dali nahoru, tak vám vznikl kopeček. Prostě deformovalo to realitu. Takže za chvíli se ukážeme na fotografii, že Josef Sudek se tak velice rafinovaně snažil ten horizont dát těsně pod nebo nad střed. Ale Emil Fila v tom byl svobodný. Emil Fila si pořídil velkou překližku, která byla tak velká, aby došáhl rukou do stran a aby mu to drželo na kolenou a vypnul si tam papír a
kreslil, maloval přímo v krajině. Takže tady můžete vidět ty formáty, že se to pohybuje od nějakých 98 do 126 cm na šířku. Když si to zkusíte, tak to je opravdu to, co když máte položené na kolenou, tak na to doprava doleva došáhnete. A já bych opravdu chtěl, abyste soustředili tu pozornost na to, kde je kladený horizont a jak je ten obraz vyrovnaný. Protože potom uvidíte, že u sudka bohužel se to hodně deformuje, což má svým způsobem svoji poezii, ale zároveň je to velké omezení. A jak si potom ukážeme, tak právě Josef Koudelka toto omezení neměl. Potom byl mnohem svobodnější. Emil Fila tu krajinu měl nepochybně rád proto, protože měl rád Japonsko. A proběhlo několik vln v českém umění té japonské módy, tak mu to připomínalo japonskou krajinu, japonské sopky. Tak a tady toto je krajina Středohoří od Josefa Sudka s tím horizontem uprostřed. Tady toto jsou ještě na úvod několik panoramatických krajin z jiných oblastí, kdy on hodně fotografoval Hukvaldsko nebo fotografoval Beskydy. Fotografoval taky Prahu, že ho vyšla celá kniha Praha panoramatická, kdy nejdříve fotografoval periferii Prahy, ale potom, aby to mohlo vyjít, tak nakladatelství mělo požadavek, aby nafotografoval i centrum nebo významné památky, takže profotografoval celou Prahu. A tady toto jsou panoramata, která jsem záměrně reprodukoval z knížky z té první monografie Josefa Sudka od Lubomíra Linharta z roku 1956. Mě totiž hodně zajímalo, když Koudelka začal fotografovat panoramatické snímky, jestli znal Sudkovu tvorbu. A Josef Koudelka je hodně pro mě zajímavý tím, že se snaží tu svoji tvorbu demystifikovat, že se snaží vždycky velice, protože svým způsobem založením je dokumentarista, je člověk, který pracuje s realitou, ale snaží se tu realitu neustále přetavovat v obraz. A velice často se snaží jako kdyby dopátrat, jak některé věci byly a opravovat to, aby se to nepsalo špatně. A potěšil mě v tom, že několikrát vždycky v rozhovoru, když jsme spolu dělali, tak tvrdil, že rozhodně Sudka neznal, že ho na to právě upozornili až na začátku 90. let, na ty panoramata. A že ty panoramata z Mostecka mu ukázal až Antonín Dufek, protože v Moravské galerii v Brně měli tu Sudkovu maketu Smutná krajina a později vlastně i Antonín Dufek udělal takovou komparativní výstavu Sudkových a Koudelkových fotografií z Mostecka a taky vydal tu knihu Smutná krajina. A Koudelka tvrdil, že to nikdy neznal. Ale pak se mi ozval, že našel ve svém bytě ve Francii fotku, kde fotku teda z bytu, který měl v Pospíšilově ulici v Praze v 60. letech, kde na poličce ta Sudkova monografie leží. Takže to asi musel znát, ale že si to nevybavuje. Tak to jsou ty fotografie ze Sudkovy knížky. A Sudek na konci 50. let a v 60. letech zajížděl, přátelé ho tam vozili, hlavně Kopecký ho tam vozil třeba na motorce, tak zajížděl prostě ještě severnějc až na Mostecko
A ten jeho soubor, který chtěl vydat, se původně jmenoval Severní krajina. Tondovi Duvkovi to připravilo málo zajímavé, tak vlastně pro tu knížku zvolil název Smutná krajina, ale Sudek to nazýval Severní. Co je zajímavé, tak Sudek tam nefotografuje jenom čistě tu krajinu, ale třeba výstavbu mostu nebo zánik starého mostu. Často se mu tam objevují i lidé. A tady vidíte, že kolem ty koleje těch tramvají byly rovné, ale na fotografii mu vznikne takové účko. A taky ten horizont prostě musí držet pokud možno blízko středu. Toto jsou fotografie, které jsou v té Moravské galerii v Brně. Tam je ještě taková zvláštní věc, je dobré si na tom uvědomit uvažování historika umění a uvažování fotografa. Ta knížka, co byla ta maketa, když byla zakoupena od Josefa Sudka, tak restaurátor František Sisel pětně sundal z těch recyklovaných, už dříve použitých kartonů, na které byly nalepeny ty fotky, tak ty fotky sundal, restauroval je, dali se do paspart a vystavují se jako samostatné fotografie. Vlastně ten ráz makety se zrušil. A stejně tak, když se vydávala ta knížka, tak Antonín Dufek dbal na to, aby ta knížka měla přesně tu tonalitu, co mají ty fotografie. Ale fotograf samotný, když si dělá maketu, tak ale ví, že to tam lepí to do té makety na ty používané kartonové papíry, tak použije fotky, které se mu nepovedly, které jsou světlejší nebo tmavší. Ty fotografie jsou prostě hodně měkké a ta tonalita tam prostě lítá. A myslím, že v tomto případě to prostě Antonín Dufek neměl doslova použít. Že ta knížka potom, když si listujete, tak trošku zhazuje tu obvyklou kvalitu Sudkových fotografií. Prostě někde musely existovat fotografie, které Sudek si nafotografoval dobře, které si použil, které si uchoval jako ty volné fotky, za to pro tu pracovní maketu použil ty nepodařené. Když já vám za chvíli ukážu fotografie Josefa Koudelky, tak budete mít pocit, že to je možná jako divné, proč dva velcí mistři české fotografie fotografovali to stejné téma. A proč, když se Josef Koudelka na začátku 90. let dozvěděl, že to stejné téma už nafotografoval někdo 20 let předtím, proč v tom vlastně pokračoval. Ale je velice dobré, že v tom pokračoval. Josef Koudelka to zdůvodňuje jednak tím, že Sudek neměl zdaleka tak dobrou techniku, aby to mohl tak dobře nafotografovat jako on. Ale ten druhý, mnohem podstatnější důvod je v tom, že Josef Sudek fotografoval krajinu, která byla postupně destruovaná lidskou činností a kde Mostecko byl taková vlastně typická barokní božská krajina. Ta idylická krajina, kde se vlní aleje, kde je to jemná pahorkatina, kde se vinice šplhají, nebo sady, ovocné sady šplhají do svahu těch kopců, těch bývalých sopek. Krajina, kde se vlnila spousta potoků a jedna řeka, která a jenom občas tam byla ta destrukce lidské činnosti, občas tam byly ty lomy,
teda ty doly, které ale většinou byly hlubinné, neprojevovaly se na povrchu nebo se projevovaly jenom v bezprostředním okolí té jámy. Za to Josef Koudelka fotografoval krajinu, která byla najednou o 100-200 metrů níž, než byla krajina Sudkova, kde řeka a několik potoků bylo svedeno do trubek a odvedeno pryč, kde zaniklo, tuším, že 87 vesnic a historické 700 let staré město Most. A Koudelka vlastně fotografoval tu novou krajinu. Tu krajinu, kde každý centimetr té krajiny vytvořila lidská činnost, vytvořila ta těžba. A kde ta příroda si zpátky po té těžbě brala tu přírodu zpátky, tu krajinu zpátky, ale až na oblohu, kde třeba běží mraky, tak celá ta krajina byla vlastně znovu zrekonstruovaná, inscenovaná. Prostě ta příroda byla formovaná tou lidskou činností, takže to není ta původní krajina, je to lidskou činností konstruovaná krajina. Možná toto je výjimka, to je nějaká halda, to je krajina, jak by ho vyfotografoval asi Josef Koudelka. Tak, tolik Josef Sudek. Je potom smutné, že Sudek vydal, tuším, že v roce 67, takovou sadu pohlednic Humboldtka o jedné jámě, o jednom dolu a chystal právě knihu Severní krajina, která měla vyjít na přelomu 60. 70. let, ale v těch změněných politických poměrech už prostě kniha nevyšla. A vyšla až tuším, že v roce 2002 nebo 2003 s přispěním Antonína Dufka. A tady toto už jsou krajiny Josefa Koudelky, který používal kameru Fuji na svitkový film, na políčka, která mají velikost 6x17 cm. A je to kamera, kde ten panoramatický formát vykresluje přímo objektiv, takže se ten přední člen v okamžiku expozice nehýbe. Díky tomu on si ten horizont může umístit kamkoliv. A co je rozdíl oproti Sudkovi, tak Josef Koudelka nikdy už neo toho projektu nepoužíval stativ. On ho nemá rád, on si to pečlivě komponuje z ruky, takže je velice svobodný při komponování. Zkrátka s tím obrazem mohl pracovat velice svobodně. A taky vlastně Josef Koudelka využil tu úžasnou dobu té svobodomyslnosti na začátku 90. let, kde fotograf, když se domluvil, tak se dokázal dostat prakticky kamkoliv. Takže opravdu svobodně mohl se pohybovat po Mostecku a říct si, kde chce fotografovat, a velice mu v tom projektu pomáhal i Josef Vavroušek, tehdejší vlastně významný ekolog a tehdejší ministr životního prostředí. Všimněte si, že tady si klidně ten horizont můžete klást úplně u spodního okraje. Já vám tady záměrně pustím teda všechny obrázky, které v té knižce jsou.
abyste to viděli kompletně. Tady třeba, jo, a další téma, které ho tam zajímalo, tak nejenom, že to je krajina, kterou si příroda bere zase zpátky, ale je to taky krajina, která byla nejdříve zničená. To byl takový jako sad Čech, že jo? Velice úrodná krajina, úrodná půda, hezká krajina, která byla zničena tou těžbou. Potom ta krajina byla ponechaná ladem, aby tam znovu vznikla ta divoká příroda. Bylo to unikátní v tom, a Josef Koudelka to v denicích často pochvaluje, kolik zvířat tam žije, že nikde v lese nepotká tolik zvířat, jako když se prochází po zaniklých, po starých haldách, kdy ale nastal ten problém, že najednou ty firmy pobíraly dotace od státu, aby tu krajinu skultivovali, aby vznikla rekultivace. Takže oni najednou za velkých investičních prostředků tu krajinu začnou přetvářet, tak jak to vidíte tady. A znova tu přírodu, která už tam za těch 20-30 let vznikla, tak ho znova vlastně likvidují. Takže ho vlastně fascinovalo to druhé ničení té přírody. A je to i zajímavé vždycky vidět tu krajinu na pozadí Krušných hor, kdy my si musíme představit, že přesně před těmi 100-200 lety ta krajina, ty Krušné hory vlastně nebyly tak vysoké, nebo z dálky nepůsobily tak monumentálně, že ta odtěžená zemina, ta dnešní krajina Mostecka je opravdu o těch 100-200 metrů níž. A tím pádem ty hory působí mohutněji. Tak nic, já to budu pouštět klávesnicí. Stalo se to, co se vždycky při přednášce musí stát, že dojdou baterky. Tak pardon, vezmu to pomaleji. Právě protože Koudelka vlastně fotografuje krajinu, která byla konstruovaná lidskou činností, tak já jsem si dovolil dát podtitul této přednášky jako portréty antropocénu. Že antropocén je vlastně geologická vrstva, o které dneska geologové diskutují, zda už je nebo není, kdy je teorie, že přibližně od roku 1850 ta lidská průmyslová činnost je tak intenzivní, že se promítá do geologických vrstev a že budoucí generace ji v tom podloží jasně rozeznají. Prostě ukládá se tam uhlík, jak se uvolňuje CO2 a spousta dalších látek. Že prostě nastalo nové geologické období. Pardon, teď to vrátím.
nové geologické období, kde tu činnost na Zemi zcela jednoznačně ovládají lidé. Proto antropocen. A já jsem tady zařadil ještě fotografie Zdenka Fejfara, což byl v 50. až 70. letech další krajinář, který cíleně používal panoramatickou kameru. A co je zajímavé, jak Josef Sudek, nějak moc Josefu, omlouvám se, jak Josef Sudek s ní pracoval pouze horizontálně, tak Zdenko Fejfar se specializoval, velice často prostě volil ten výškový formát. Fotografoval tak Prahu, ale třeba taky Krkonoše a další místa. No a pak, co je zajímavé, tak jednu dobu byl asistentem u Josefa Sudka, hlavně když Sudek fotografoval třeba v Hradci Králové nebo v Pardubicích, tak mu asistoval Jiří Toman, hodně zajímavý fotograf, ale taky animátor, režisér krátkých filmů, organizátor kulturního života a tak dále, pocházející z Pardubic. A Josef Sudek si u něj třeba na víkend, když se nefotografovalo, tak tu kameru v Pardubicích schovával a Jiří Toman s ní fotografoval, ale velice často s ní fotografoval lidi, jak to vidíte tady. Prostě najednou ty jeho fotografie jsou úplně jiné než Sudkovi, jsou mnohem svěžejší a pracuje s velice rafinovanými kompozicemi, vloženě si v uvozovkách, když to řeknu laicky, ulítává si na tom vidění tou podivnou kamerou. Co je vtipné totiž na té dřevěné Kodakově kameře, že tam nahoře byl jenom rámeček a byl tam něco, jako co je u vzduchovky, že muška a jenom prostě, že jste byli schopni přesně zacílit, kde je asi střed a měli jste tam dva drátěné rámečky, podle kterých jste byli přibližně schopni odhadnout, jaká bude asi kompozice. Ale neviděli jste tam vlastně téměř nic a nemohli jste si být něčím jistý. O to je pozoruhodnější, že se tomu Jiřímu Tomanovi dařilo v těch 60. letech dělat takové kreativní snímky, které dneska je to snadné vyfotografovat s dnešní technikou, ale tehdy to bylo hodně složité. A vůbec ta Kodakova kamera měla zvláštní osud. On s ní potom fotografoval i Ivan Luterer, Jiří Polášek a další fotografové. Toto je ještě stále ten Jiří Tománu. Tady dokonce, že udělal momentku motocyklových závodů. To už je Ivan Luterer, který s ní fotografoval převážně periferii Prahy. Tak a tady jsem chtěl ukázat některé další soubory Josefa Koudelky. Je skvělé, že Josef Koudelka se rozhodl, že by jeho tvorba měla být dobře zastoupena i v zemi, kde se narodil, a vybral si umělecko-průmyslové muzeum a
kde je vlastně dobře zastoupena a uchovávána pozůstalost Františka Drtikola nebo Josefa Sudka. A postupně tam vlastně daroval všechny soubory, všechny práce, co kdy fotografoval, co považuje prostě za své umělecké dílo, a je tam, a velice často jsou tam ty práce v tom jako velkém formátu zarámované, ale paralelně k tomu tam ještě dává fotografie, dejme tomu formátu 50x60, prostě ve volných náhledech, které zarámované nejsou v paspartách a jsou vlastně k dispozici pro badatele. A já jsem chtěl tady ukázat, že vlastně ten jeho zájem, jednak já jsem si všiml, že řada momentních fotografů, kteří třeba v mládí se věnují momentce, tak třeba ve starším věku, což asi nezní vůči Josefu Koudelky moc gentlemansky, ale prostě v pozdějším věku přechází ke krajině. Ale velice často je to, ale v případě Josefa Koudelky je zajímavé, já to tak cítím, že jednak té krajině inklinoval vždycky, ale jednak, že mu šlo hlavně o jako kdyby zachycení určitých témat, určitých momentů, a on v těch 80. letech zjistil, že nemůže fotografovat lidi, že ty témata, která ho dříve v těch 60. 70. letech zajímala, tak najednou zmizela. Že třeba fotografoval tradiční lidové slavnosti, ty fiesty, co se odehrávaly v zemích jižní Evropy, jako je Itálie, Francie, Španělsko, Portugalsko, Řecko, Turecko, Jugoslávie. A najednou fotografoval ty nejtradičnější slavnosti. A najednou v 80. letech se mu před tím objektivem stále častěji objevovali lidé v tričku nebo v kraťasech. Ti lidé už prostě nebyli tak, jak dříve, když byla ten nejvýznamnější den té vesnice, že se slavnostně oblékli, byli v obleku, v bílé košili, v klobouku, vyjadřovali vlastně už tím oblečením vztah k té slavnosti, k tomu místu, k tomu stělesňovali nějaký ten způsob života, tak najednou se tam stále častěji začaly objevovat baseballové čepice, trička s nápisy nebo s obrázky, a už to nezapadalo, už to nemohl tyto nové fotografie dát k těm starým snímkům. Už by to byla jiná výpověď. Takže stále víc si stýská v těch denicích, že někam přijel fotografovat a jak to před pár lety bylo úžasné, a najednou to místo je zahlcené auty nebo těmi baseballovými čepicemi na hlavách nebo těmi tričky a tak dále. A že stále víc lidí na ty oslavy nejezdí jako účastníci, neprožívají to, nejedou na Kalvárii ze Břigovskou do Polska, aby vlastně vyjadřili ten svůj niterný vztah ke křesťanství a k paní Marii, k jejímu svátku, ale jedou tam jako turisté. A stále častěji, dřív tam byl on jako jediný, nebo případně dva nějací fotografové, ale častěji je tam víc, téměř víc fotografů než těch účastníků. A takže stále měl míň a míň témat a míst, kde by mohl fotografovat. A současně zjišťoval, že některá témata dokáže říct ne přes ty lidi, ale přes tu krajinu. A stále víc ho vlastně fascinovalo témata jako odchod těžkého průmyslu z Evropy. Jako Evropa, jak ji známe dnes, byla vybudovaná v posledních 200 letech především na těžkém průmyslu. Byly to ty slavné značky průmyslové, byly to ty velké továrny, byly to nejrůznější technologie, které přinášely finanční prostředky a bohatství Evropy. Ale v 70. letech v západní Evropě a potom později u nás najednou ta těžká práce odcházela někam do Asie. A taky už nikdo nechtěl bydlet vedle
fabriky, která produkovala nějaké nebezpečné látky nebo něco, co je kontaminující, zatěžující pro okolí. Takže on v těch 80. letech fotografoval hlavně tato témata, jste tam viděli v těch poznámkách, že nejdříve, když si zkoušel ten panoramatický formát, tak fotografoval tu krásnou, líbeznou Francii, ale mnohem víc ho lákala třeba oblast Lotrinska, té průmyslové oblasti, kde právě v těch 80. letech končila těžba, končil těžký průmysl a najednou lidé byli nezaměstnaní, že jo, hledalo se jiné využití, jiná práce. Takže Koudelka vlastně nikdy nefotografoval tradiční krajinu. Ten soubor, který je nejvíc krajinářský, tak je vlastně Camargue. Já jsem chvíli, když před lety nechápal, když jsem ve francouzském institutu ten soubor viděl, tak jsem nechápal, proč najednou Josef Koudelka se nechá financovat Majou Hoffmann a tím festivalem v Arles a fotografuje líbeznou krajinu Camargue, velice turistickou oblast, ale až potom zpětně jsem pochopil, že to byla oblast, která byla někdy před 2-3 staletími odsolená, odvodněná, odbahněná a že to je taky oblast, krajina, která vznikla díky lidské činnosti, která byla vyrvána vlastně přírodě. A že ho fascinovala vlastně přesně tady tato konstruovanost té krajiny. Tak já moc mluvím a málo promítám. No a potom Josef Koudelka v 80. letech hodně často jezdil do Libanonu, do Bejrútu, měl tam hodně kamarádů, různých spisovatelů a umělců. A potom vlastně bezprostředně se ho dotkla občanská válka v Libanonu. Takže když to bylo později možné, tak tam začal jezdit a začal fotografovat ty stopy války, ty stopy válečné destrukce. Tady to je potom fotografie ze souboru Solac. Solac byla velká těžařská společnost nebo firma, která vlastnila spoustu dolů po západní Evropě. A Josef Koudelka třeba mimo jiné fotografoval různé antické doly, kde se už před mnoha staletími těžil mramor pro antické stavby a sledoval, jak se tam vlastně stejný mramor těží i dnes pro dnešní stavitelství. A potom sledoval vlastně tu cestu mramoru evropskou civilizací, takže fotografoval ty antické stavby nebo fotografoval potom druhotné použití těch antických prvků nebo toho prvotně využívaného mramoru pro dnešní účely. Nebo ho fotografovalo, vlastně fascinovalo to pobřeží, jak se jednotlivé státy nebo místa brání postupné erozi, tak vlastně tou lidskou činností konstruované pobřeží. Prostě stále se to opakuje, říkám to stále dokola. Vlastně nikdy nefotografuje tu přírodu, ale fotografuje tou lidskou činností konstruovanou přírodu. Konstruovanou krajinu, tak je to přesnější. Tady to je potom možná fotografie, která potřebuje kontext. Josef Koudelka, agentura Magnum vznikla jako družstvo fotografů, kteří se snažili živit fotografii, důstojně živit a být důstojně zastupování. Josef Koudelka
když tam vstoupil na začátku 70. let, tak ju pochop, tak toto družstvo poněkud špatně pochopil, pochopil ho jako kulturní instituci, nebo jsme mohli říct, že tam založil kulturní sekci v rámci Magna, že nepřijímal zakázky, nefotografoval žádnou reklamu a až na dvě výjimky, kdy fotografoval nějaké fotografie k filmům, ale s takovým jako speciální... Prostě tady toto byl film, který točil řecký režisér Andropoulos a Josef Koudelka s tím štábem jezdil podél Dunaje, putovali postupně Maďarskem a Rumunskem a Josef Koudelka se vždycky každý ráno trhnul a celý den si fotografoval, co chtěl a večer se k ním zase vrátil. A velice se to v denicích pochvaluje, že poprvé fotografuje projekt, kde je ubytovaný v hotelu, ale že si na to musí dávat hodně bacha, aby nezvlčel, aby potom zase se dokázal vrátit ven a spát kdekoliv venku. A v rámci tohoto filmu oni natáčeli převoz sochy Lenina. Byl to rok 93-94. Převážejí po Dunaji Lenina a Josef Koudelka z toho ve svých projektech používá dvě fotografie, buď tento Lenin na řece, jak ukazuje dopředu, anebo potom, jak po železnici stěhují ruku Lenina. Potom Josef Koudelka fotografoval zdi, ten lidský konstrukt, který vznikl třeba v Berlíně, aby oddělil západní Berlín od NDR, anebo fotografoval projekt The Wall, zeď, kterou postavili Izraelci mezi prostě Izraelí a izraelským a palestinským územím. Což byl projekt Displaces, 12 fotografů ze světa, mezi nimi třeba Thomas Truss nebo Jeff Wall a mimo jiné taky třeba Martin Kolár a Josef Koudelka fotografovali prostě nějaké téma, které si zvolili na území Izraele nebo Palestiny. Já tady přiznám, že vlastně v celém tom projektu, kdo jste zažili třeba tu výstavu tady v Praze v DOXu a ty besedy, tak Josef Koudelka tam byl jakoby výrazně propalestinský, ale bylo to nepochopení. On nebyl propalestinský, on byl prokrajinný. On ho vlastně fascinovalo to, že Izrael o tom území hovoří jako o té zaslíbené zemi, je tam spoustu památek na židovství, vznikly tam přinejmenším tři velká náboženství, muslimské, židovské a katolické, křesťanské, tak přesně křesťanské, a že zároveň vlastně ti Izraelité tou zdí zničili ten krásný kus přírody a zničili pohled na spoustu krásných památek. A pak to bral osobně i tak, že on vlastně pocházel z té země, která byla zadrátovaná, vnímal a musel z ní utéct. Vnímal to tak, že Židé sami za války, když si zažili Shoah, tak ty koncentrační tábory byly obehnané těmi ostnatými dráty a dotýkalo se ho, že vlastně když přijede do Izraele, tak najednou vidí všude kolem sebe nejvíc ostnatých drátů na světě. Takže tu zeď vnímal jako takový jako zločin na krajině, jak to tak jako uvádí ve svých denicích. A
jako téma, kterého se bytostně dotýkalo, které cítil, že musí nafotografovat. Tak to je potom ta série z Libanonu, z Bejrutu. A posledních 20 let byla jeho takovou nejstěženější prací nafotografovat soubor, který se jmenoval různě, ale nakonec byl vydán, publikován pod názvem Ruiny, pod názvem Ruins, kdy si uvědomil, že krajina kolem, že ta jižní Evropa je spjata Středozemním mořem a že vznikla řecko-římská kultura, že my jsme, naše civilizace je nějakým výsledkem řecko-římské kultury a on fotografoval vlastně ten zánik té řecko-římské civilizace, která se rozkládala kolem celého Středozemního moře, prostě nejenom v Řecku, v Římě, ale hodně moc velké množství památek je v Turecku, vlastně jako v Malé Asii, je v Libanonu, je v Izraeli, ale hodně také v Egyptě, v Tunisu, Alžíru, Líbii a tak dále. A Josef Koudelka systematicky objížděl ty lokality, jednotlivé archeologické naleziště nebo místa, kde existují ty památky a fotografoval je a mnohokrát se tam vracel a přefotografoval to, vylepšoval to. Vůbec pro Josefa Koudelku je typické. On vždycky o sobě říká, že si myslí, že není až tak moc dobrý fotograf, ale že rozhodně ví, že je fotograf, který prošoupal nejvíc bod, který je prostě trpělivý, pracovitý, který se na ta místa, kde si myslí, že ho čeká fotka, dokáže opakovaně vracet a dokáže tam chodit tak dlouho, než tu fotografii dostane. Já, když jsem se s ním jako blížeji seznámil, tak já jsem to dneska později pochopil, že on si mě vlastně testoval, jestli vůbec vidím, jestli má cenu se mnou spolupracovat, ale pro mě to tehdy byla velice vtipná historka, kdy vedle mě, přede mnou na stůl položil 11 fotografií, na kterých bylo ze stejného místa, ty fotografie byly téměř identické, ze stejného místa vyfotografoval nějaké řecké divadlo, kde uprostřed toho jeviště vyrostla starý olivovník. Vypadalo to krásně, velice efektně a jenom těch 11 fotografií bylo prakticky stejných a chtěl vědět, která ta fotografie je nejlepší. Tak já jsem si to procházel, do toho vedle v kuchyni cvakla konvice varná, Josef šel zalít čaj a já jsem to rychle využil a otočil jsem ty fotografie, protože jsem věděl, že on si vzadu poznamenává značky, komu se líbila která. Jenom ta zadní strana byla prázdná, ty značky tam nebyly ještě. Ale co tam bylo, tak byly napsané roky. A já jsem si uvědomil, že ta fotografie, která mi připadá, že nejlepší, tak je vlastně ta první, ta nejstarší. Tak jsem mu to řekl, že se mu moc omlouvám, ale že mi připadá, že je to ta první, ale proč tam teda ty další roky jezdil, když ta první je nejlepší. A on mi říkal, že si to taky myslí, že ta první je nejlepší, ale že to chtěl zkusit, jestli to někdy nepřekoná. A pro mě představa, že jedu 11krát do Jemenu, tam cestuji, kdo ví kam, abych se dostal na to stejné místo, vezu si tam ty staré fotky, abych to místo přesně našel a z toho přesného místa, odkud je to nejlepší vyfotit, to vyfotím znova, abych doma zjistil, že jsem tu zase tu první nepřekonal. Tak to je pro mě fascinující a já bych tam třeba dokázal jet ještě jednou a když bych to nepřekonal, tak už bych tam asi nikdy nejel a on to dokázal nejméně 11krát.
Dnešní problém je, že on se to snažil nafotografovat bez turistů a nafotografovat tak, aby tam nebyly vidět i strážní budky, budky na vstupenky, automaty s Coca-Colou, nějaké zábrany, kde se může vstupovat, kde se nesmí, různé cedule a tak dále, informační, aby to zachytil jako v té věčnosti, bez těch proměnlivých prvků. Tak věřím, že to bylo velice obtížné. Tak to je poslední soubor, který nějak dovršil, který vystavoval během koronaviru v National Bibliothek a potom to bylo v Římě v Itálii a teď se chystá repríza ještě v Aténách. Jo, tady tento snímek, to je taková poslední novinka, kterou jsem se chtěl pochlubit, že Josef Koudelka daroval Uměleckoprůmyslovému muzeu všechny své kontakty. Toto jsou kontakty na co fotil na kinofilm na 35 mm a ještě teďka dodělává všechny kontakty, které vznikly na panoramatický formát, které ještě Uměleckoprůmyslové muzeum dostane, což je skvělé a je to sen každého fotografa to vidět. Já se přiznám, že se tam občas do toho zakoukám, že zapomínám pracovat a procházím si to tam prohlížet. Já moc děkuji.